Bongrád. Ty věř, nic hrozí. Se nezastaví před ničím. Takže zomrl bezprostředně potom, jako si šňupal? Zlo. Zkus mě nesklamat. Ukazuje svou sílu. Ty to zabili, Antola. A smyčka. Zavoláš teraz Bongimu? Pověř mu, že mám pro něho ponuku na spoluprácu. Se pomalu stahuje. Přišel jsem vás požádat, abyste to nerobili. Na čo se trápit? Proč jsi to urobil? Jsou to moje nejlepší rajony. Boli. Spíme a mraz dýcha na okna, nukná. Za sklem. Úterý ve 20:20 na Joy Family.